Máme pro vás jedinečnou příležitost. Investujte do zlata a zároveň podpořte sen olympijské vítězky Martiny Sáblíkové a českého rychlobruslení. Výstavbu první zastřešené haly na českém území, a to v Novém Městě na Moravě. Tento projekt vznikl díky spolupráci Karatbars International s agenturou Sport Invest Group, která se stará o osobnostní práva Martiny Sáblíkové. Karatbars International je německá společnost, která se specializuje na celosvětový prodej zlata v malých jednotkách a dárkové produkty se zlatem. Se svojí jedinečnou nabídkou produktů a správnou strategií se Karatbars v posledních letech úspěšně etabloval na mezinárodním trhu. Mimo běžného slitku zlata, takzvané Classic Card, nabízí Karatbars speciální zlaté karty k výjimečným příležitostem, jako jsou narození dítěte, svatba, Vánoce, narozeniny, firemní dárky a mnoho dalšího. Vždy perfektní dárek připomínající jedinečné momenty. Kdo chce ještě více individuality, může si u Karatbars objednat branding cards s vlastním motivem. A protože u Karatbars vždy v popředí jsou lidé, jsme patřičně hrdí na to prezentovat kartu z této oblasti. A sice výjimečný exemplář právě s Martinou Sáblíkovou, která se nově objevila na pamětních kartách Karatbars. Dámy a pánové, je mi obrovskou ctí uvítat mezi námi, aspoň teda pro nás, úřadující královnu světového rychlobruslení, představovat netřeba. Abych chtěl poděkovat teda tady za to, protože to je úžasný nápad, ta karta a tohle si myslím, že jste jí udělali radost a Martina o to teď víc bude na té dráze ještě vyhrávat. Já vám moc děkuji. Koupí karty, která rovněž obsahuje gram zlata, lze získat nejenom cennou sběratelskou relikvii, ale současně přispět na výstavbu rychlobruslařské dráhy.